This is my last will and testament. I don't have much to leave. All I have is my story. I'm writing it now while I still remember. My name is Benjamin. Benjamin Button. And I was born under unusual circumstances. While everybody else was aging, I was getting younger. All alone. Here we go. Ready and action. This film is about life. Tenhle film je o životě. Vydáváte se v něm na cestu životem jednoho muže od jeho zvláštního narození až po smrt. Musíte být na 100% zžitá s projektem, jako je tenhle. Natáčení trvá velmi dlouho a jsou na vás ohromné požadavky. Toto dílo jsem roky upřednostňoval, i když nebylo vůbec jisté, jestli se bude natáčet. A proč? Tenhle film totiž krásně vystihuje myšlenku křížení lidských cest spolu se stárnutím. Ray Stark se tímto projektem zabýval v letech 1986 až 87. My jsme se o toto dílo začali zajímat až v 90. letech. Mezitím chátralo, ale jak šel čas, zájem o filmovou podobu byl znovu obnoven. Ozval se režisér, našli se herci, ale potom jsme jaksi opět všichni utichli. Vážně jsem si myslela, že toto bude další rozpracované dílo z knižní podoby, o kterém bude každý psát, že nikdy nebylo dokončeno a nikdo nedokáže pochopit proč. Je to magický příběh. Hlavní téma nás odjakživa fascinuje. A to sice v pohledu, jaké by to bylo vydat se jinou cestou. Scénář se začal psát mnohokrát, až přišla řada na mě. Mých předchůdců bylo tuším 4 nebo 5 a do dnešního dne jsem žádný jejich scénář neviděl. Zkoumal jsem, proč vlastně Fitzgerald toto dílo napsal. Nechtěl jsem totiž nějakým způsobem urazit v díle jeho památku. Možná ale bylo ode mě trochu drzé, že jsem změnil čas a místo příběhu, i když se domnívám, že jsem si mohl dovolit víc, než jen se striktně držet knihy. Kamenem úrazu po tak dlouhou dobu bylo, že každý, kdo s dílem pracoval, měl za to, že roli Benjamina Buttona musí hrát 5 nebo 6 herců. Velkým problémem se tedy stalo, že nejde o velkou filmovou roli. Ve filmové podobě by nebyli jen 3 či 4 lidé s měnícím se zjevem. Nebyl zde jen Benjamin. On mládne, ale ostatní postavy musí stárnout, takže jsme čekali na chvíli, až se technologie vypořádá s takovým příběhem. Pak ale do týmu přišel David a všechno se změnilo. Nedokázal jsem si představit, jak by se to dalo udělat. Jestli má jít o počítačovou animaci, nebo to budou make-upem zamaskované děti, pak jsem si uvědomil, že to bude muset být vytvořeno počítačem. To bylo řešení. Jak to ale udělat? Jak dosáhnout, aby 120 cm vysoký chlápek vypadal jako Einstein nebo Mr. Yoda z Hvězdných válek? Jak jsem tak přemýšlel, zavolal mi Brad Pitt a povídá: já to udělám. Budu hrát celý život Benjamina Buttona. Ty zas vymysli nějaký způsob, jak to realizovat. A já mu povídám: no jasně, to je jenom technologie, jen technika, my to vyřešíme. To je to, co si David myslí, že dělá nejlíp. Manipulovat a zneužívat nejnovější technologie, ta jeho vlastní zlobivá zařízení. Neznal jsem nikoho jiného, kdo by byl absolutní špička v oboru a kdo by využíval ty nejnovější vývojové trendy, které jsou v digitálních technologiích. David je nepoužívá náhodně, nebojí se k ním přiblížit a má na něj jasný pohled. Mnozí říkají, že na scéně je skutečná osoba a žádná make-up vrstva mezi hercem a divákem. Jeho práce byla vždy považována za svatý grál světa počítačové animace. Víte, je to jako by se toho bál, protože je to velká výzva a on neví, kde začít. Téměř všechno mělo svůj základ v náčrtech, na které jsme pak do počítače umísťovali kousky hereckých výkonů a odstíny Bradovy tváře. Pak jsme byli schopni je sestavovat a manipulovat s nimi, což trvalo pěkných pár měsíců. Vytvořili jsme 3D podoby Bradovy tváře v různých obdobích života a pak je umístili na tělo tak, aby hlava nevypadala nepřirozeně velká. Je to jeden z těch velikých scénářů, kde můžeme vidět obrovské množství technologie v plné kráse v praxi. Takže jsme snímali jen Bradovu mimiku tváře a gestikulaci, doufajíce, že to bude sedět na hře těla herce, který má na hlavě modrou čepici.
Nikdy mě ani nenapadlo, že by to touto technologií mohlo vypadat lépe, když znáte tvář herce, máte ji vrytou v paměti. Divák si pak řekne, já vím, kdo to je, jak jsem ho mohl nepoznat. Když zjistíte, že je to Brad, je to do jisté míry vzrušující. Bez nadsázky ho každou chvíli vidíte v magazínu, ve zprávách. Tam nasedá na motorku, tam si sundává helmu a tam zase líže zmrzlinu. Chci tím jen říct, že to, že ho vidíte všude, nám ulehčí v tom, že ho uvidíte i v Benjaminovi. Bradův výkon je skutečně skvělý. Při první zkoušce jsem seděl ve studiu a koukal na to, jak Brad hraje výrazy Benjamina. Mělo to fungovat, ale neměl jsem ten pocit. Když jsme se přesunuli ze scény k technice, viděli jsme to, co jsme na scéně vidět nemohli. Že to funguje a neuvěřitelně dobře. Věděl jsem, že na to, aby jsme všechno zvládli, musíme dát do projektu veškeré úsilí. Bylo to před 3 lety, kdy jsme dělali průzkumnou studii na scénář a měli jsme za to, že film musí být točen na jednom konkrétním místě, tak jako v knižní předloze, tedy v Baltimoru ve státě Maryland. Víceméně jsme začali s hrubými náčrty scén, poznáváním lokace a sestavováním rozpočtu, což trvalo 6 až 7 měsíců. A pak jsme to na chvíli jaksi odložili. Dostalo se to do bodu, kdy jsme si mysleli, že se nic neuskuteční. Víte, jako by jsme neudeřili hřebíček na hlavičku výběrem místa. Během této vyčerpávající situace jsem toho moc nenaspal. A hlavně jsem si říkal, můj bože, jak jen dosáhnu toho, aby se film natočil. Neustále a dokola jsem nad tím přemýšlel, až jsem přišel s nápadem, že když chtějí mít hotový scénář, měl by se nanovo udělat pro New Orleans. New Orleans a Baltimore toho mají hodně společného. Jako například více než 200leté přístavy. A většina budov vypadá naprosto stejně. Stačí Baltimoru přepsat nápis na budově, kde se vyrábějí lodě na textilní továrna a jste ráze v New Orleans. Dle mého názoru si některá místa v těchto městech zaměníte lehce a velká část New Orleans vypadá stejně jako před 100 lety. Když odeberete moderní auta a moderní veřejné osvětlení, máte 360-stupňový pohled na rok 1876. Jsou zde ale i odlišnosti. Baltimore vypadá jako malba Normana Rockwella. Je to běžné město a každý se tam cítí jako doma. Když jste ale v New Orleans, máte pocit, že to město je jiné, unikátní a že jaksi vybočuje z řady. To město se stává součástí příběhu. A nemyslím, že to je pocit, který bych cítil v Baltimoru. David to považoval za dobrý nápad a Eric začal rychle přepisovat scénář pro New Orleans v roce 2005. Pak ale přišel hurikán Katrina, který u každého rázem utlumil veškeré zanícení. Studio mě poslalo do New Orleans, abych se rozhlédl po městě a strávil tam pár týdnů. Mluvil jsem tam s různými lidmi, domácími i odjinud, s úředníky. Sestavil jsem 40-stránkovou zprávu, kterou jsem poslal zpět do studia. Prohledávali jsme město a domy, kde byli uvnitř mrtví lidé, nebo třeba i psi, jsme označovali znakem X. Měl to na nás velký dopad. Tato událost nás budila pocit jakési melancholie. Pocit, který se nese celým tím filmem. Nikdy před Katrinou jsem v New Orleans nebyla. Pamatuju si jen, jak jsem pak vystupovala z letadla a cítila jsem tu prázdnotu. Takový duch místa. To je jediný způsob, jak to mohu formulovat. I když někteří lidé byli po hurikánu schopní vrátit se a začít znovu. Vždy, když jsem se na někoho podívala, bylo to zvláštní. Jakoby měli takový chladivý, nepřítomný pohled. Státní úředníci nám po hurikánu volali a říkali, víme, co si myslíte, ale moc vás prosíme v zájmu města. Důvěřujte nám a pokračujte v natáčení a my uděláme cokoliv budete chtít, aby New Orleans zůstalo stále lákavým místem pro točení filmů. Vše, co jsme potřebovali, The Garden District, The Magazine Street, The French Corner, okolí centra města, to všechno tam stále bylo. Takže jsme se všichni sešli ve studiu. Řekli jsme si, že stále máme chuť jít dál a byla to hlavně Bradova chuť a touha vytrvat. Byl znovu zapálený pro věc. Byl jsem ohromený lidskými osudy. Sám znám pocit ztráty a někdy vás jen bolest dokáže přivést k nějakému bodu. A možná někdy ještě i rychleji. A právě o tom vypovídá tenhle film. Každý z nás zacházel s tímto projektem jako se svým vlastním dítětem. Víte, film je Benjamin Button, to dítě ležící na prahu dveří a to je pro nás tak výjimečné.
Vytvořili jsme mechanické dítě, které jsme použili na začátku filmu jako Benjamina, novorozence. Můj nápad byl, aby dítě vypadalo jako Sharpay. Aby mělo po celém těle vrásky a záhyby. Vymalovávání stařeckých skvrn na pokožce pak byla skutečná zábava. Pamatuju si, když jsem přišel na svůj make-up test. Právě dávali dohromady to animatronické dítě. Obešla jsem stůl a uviděla jeho tvář. To je ale ošklivá věc, řekla jsem si. Ale každý den jsem se pak vracela a více jsem se na něj dívala jako na dítě. A to se mi zdálo být čím dál hezčí. Já jsem si vlastně vyvinula jistý druh lásky pro každou Benjaminovu podobu. Což mi jen pomohlo, když později digitálně nahrazovali Bradovu tvář, protože náš vztah vypadá konzistentně. Tento scénář je pro mě přesným vystižením pojmu nezištná láska. Přemýšlela jsem nad Benjaminem Buttonem, když jsem ho oblékala. Samozřejmě je to námořník na remorkéru, ale já jsem o tom stále přemýšlela ve smyslu, život si skutečně vesluje potokem a pak řekou směrem k vodopádu. A ty můžeš buď proti proudu, anebo si můžeš užívat plavbu a zkoumat okolí. Okay, no, you're looking at him when he stands up, look at his face, and then look at his feet, then look back at him like, you got sick, like, what? The tugboat. Remorker se původně jmenoval Tuggy Fita, ale později se David dověděl, že jsem fanouškem Manchester United a pojmenoval loď Chelsea. Jenom kvůli tomu, aby mě vytočil. Anybody want to make $2 for a day's work around here? Nobody wants a job. I do. Loď jsme natočili už dřív, před týdnem nebo dvěma, v Morgan City. Mezitím Donald Barth a jeho lidi ve studiu stavěli obrovskou scénu. Před námi je šestipatrové modré klíčovací pozadí, vinoucí se po obvodu kolem repliky remorkéru v poměru 1:1. Prská zde skutečná voda, jsou zde skutečné výbuchy. Točíte přeci skutečný hollywoodský film. Kde jinde tohle můžeš udělat? Bylo to jako film ve filmu. Ta loď není jen maketa. Musí dovést spoustu věcí, líně se plavit po řece Mississippi a zároveň se pohupovat na vlnách na otevřeném moři. V jedné scéně se pak příď musela zvednout o 6 metrů nad vodu za 3 vteřiny a zároveň se neustále pohupovat na vlnách. Točili jsme to ale zpomaleně s hlavním hrdinou na palubě, který byl v okamžiku zdvihu ve výši 12 metrů nad betonem, který byl pod lodí. Pak musíte myslet na 3 věci. Bezpečnost lidí, funkčnost lodě a věrnost scény. Příběh je hnacím motorem filmu. Bylo skutečně důležité dbát na to, aby všechno vypadalo naprosto reálně a věrně, aby divák nebyl z příběhu vytrhnut. Natočili se jen akce na lodi a v její blízkosti. Pozadí bylo doděláváno později. Prostředí řeky Mississippi z roku 1932, plavba do Murmansku roku 1942 a v roce 1945 jsme v noční bitvě uprostřed Atlantiku. David patří k těm režisérům, kteří mají jasnou představu o filmu a vědí, jak ho chtějí mít. David je velmi precizní v tom, co chce dosáhnout. A tak dlouho se snaží, dokud toho nedosáhne. Myslím, že lidé z něho mají strach. Říká se o něm, že když nejste skutečně dobří v tom, co děláte, tak na to přijde. A pak vám vypráší kožich, sleče vás z kůže a roztrhá na kousky. Je to nefér. Nikdy se to ještě nestalo. Ale ví, co dělá a vy si nemůžete dovolit ho opít rohlíkem. Je velmi přímý. Když mu někdo řekne, že něco nedokáže, zeptá se, proč? A pak je to tedy docela dost na nervy. V záběru je mnoho věcí, které jsou tam navíc, ale jako herec si spoustu z nich ani neuvědomujete. David měl na place poměrně velkou obrazovku a zajímal se o každý jeden pixel. Chtěl, aby byl obraz tak blízko k dokonalosti, jak jen to půjde. Ale on není jen skvělý technik. Je taky režisérem, který se soustřeďuje na herecký výkon a jde po tom, co herec opravdu může do role dát. Víte, nemyslel jsem si, že půjde o film, který musím dělat za každou cenu. Možná, že se to ode mě očekávalo, ale seděl jsem s Finchem na večeři, on mi předstíral své plány a dostával se do zajímavých a vážných témat.
což se zdá být nepodstatné, ale důležitost některých momentů si uvědomíte až po čase, když se ohlížíte za svým životem. A já Finchovi moc důvěřuju. Myslím, že to nebyl špatný způsob, jak strávit rok. Nebo dva. Když mluvíme o lásce, často se dostaneme ke slovu klišé, protože láska je velmi složitý a často protiřečící si stav, ve kterém jsme. Ale David se protiřečení nebojí. On je to takový cynik. A když máte cynika, který vypráví o věcech kolem srdce a lásky, potom jste se dle mého názoru přiblížili k něčemu, co je skutečně zajímavé. David nám vysvětlil, že hlavní hrdinové jsou individuality a nebudou na sobě vysloveně závislí, jak je tomu u běžných romantických filmů. On si šel prostě za svým. I like the bookended balance of she makes herself vulnerable and it's not the right time. He makes himself vulnerable and it's not the right time. You think it detracts? I just think you're so desperate to see them together. There you go. I'm an ardent admirer of Kate Blanchett. Jsem horlivý obdivovatel Kate Blanchett. Představte si. Poprvé jsem si scénář četl před 16 lety a jeden celý rok jsem ho s Erikem přepisoval. Kate mě však na našem prvním setkání šokovala, protože o celém díle věděla mnohem víc než já. Bez studu přiznávám, že miluju tento film od momentu, co jsem si ho přečetla. Zjistila jsem, že mé mládí byla pravděpodobně nejbolestivější část filmu, kterou jsem si musela osvojit, protože když se na sebe ve filmu dívám, jsem puberťačka, ale ve skutečnosti jsem rodič. Make-up testy Kate a Breda jsme dělali 2 týdny. Spolu s Colleenem Callaghanem, který dělal vlasy, jsme s Bredem začali jako s 62-letým a skončili jako s 45-letým. Když se mu přidával už jen málo vrásek a skvrn. Vrásky se vytvářejí přiložením gumové masky na obličej, následným napudrováním a tvarováním vrásek do ní tak, aby vypadaly jako skutečná kůže. Na to, aby celý proces mládnutí, respektive stárnutí fungoval, musíte postupovat po malých krůčcích, co se týče tvarování vrásek a kreslení stařeckých skvrn. Každý den. Je to šílené. Kate stárne nejvíc. Dělali jsme ji od 40 do 85 let. Má neuvěřitelné lícní kosti. Je to prostě úžasné a byl to jeden z nejtěžších make-upů, jaký jsem kdy dělal, protože do kůže nemůžete přidat stárnutí. Kdybych jí na obličeji vytvořil moc vrásek, vypadalo by to směšně. Proto jsme většinu věku přidávali do oblastí úst, brady a krku. Skvělá věc na Kate je, že se nebojí říct, můžeme sem přidat víc vrásek, abych vypadala smutněji? Původně jsem se k Benjaminovi Buttonovi dostal, když se pokoušeli, aby Brad a Kate vypadali o 20 let mladší, podle příběhu. V podstatě jsme totiž dělali digitální facelifting. Tuto technologii nazýváme DKU, digitální kosmetické úpravy. Strávili jsme spoustu času digitálním snímáním obličeje Kate. Získali jsme fotky z celé její kariéry. Pak jsme je porovnávali s názory plastického chirurga na to, jak se Kate změnila. To stačilo našim expertům, aby mohli vytvořit 3D podobu Kate na obličeje v softwaru pro úpravy tváře v závislosti na věku. Jedna z výhod, když chcete někoho omladit, je, že máte podklady o tom, jak člověk v mládí vypadal. Brett je hercem už dlouhou dobu, takže jsme mohli naskenovat jeho podoby z období filmu Thelma a Louise a River Runs Through It. Metody, které jsme vytvořili, vám pomohou vyprávět způsobem, jakým to dřív nebylo možné. Před pár lety jste ve filmu viděli titulek před 20 roky a byli jste v ději. Teď už to nebude třeba. Uvidíte herce a řeknete si, wow, oni jsou o 20 let mladší. A to dá inspiraci režisérům i scénáristům, aby tvořili filmy, ve kterých bude všechno věrné. Je to o plynutí času a já si myslím, že byste si měli vychutnat to, co máte právě teď. Myslím, že to byla lákavá výzva pro Davida, kterou dlouho hledal. Ve filmu nejde o žádného padoucha, sériového vraha, ani žádné násilí. Skutečným záporným hrdinou v tomto snímku je čas. A kdo je nejmasovější sériový vrah všech dob? Čas sám. Smrtelnost. Křižovatka cest mezi lítostí a nadějí. Prvek času je velmi důležitý. Benjamin putuje časem opačně, zatímco ostatní jedou správným směrem. Takže je zde vždy přítomná myšlenka času, kterou jsem chtěl do hudby zakomponovat.
Většina věcí je správná, když má uvnitř sebe trochu motoriky. My jsme se ujistili, že je v našem případě stále přítomná, abychom při hudbě měli pocit plynoucího času. Není to klasické tik-tak, ne, je to jen pocit ubíhajícího času. A další prvek jsou z melodického hlediska akordy, přechody z durové stupnice do molové a opačně, a tak dále. První takty Benjamina Buttona jdou jedním směrem. Další takty jdou ale zrcadlově opačně. Lehce se to řekne, ale těžko dělá. Ale když posloucháte a zapíšete si to, tak si toho všimnete. Hrozily tu dvě nebezpečí. Vytvoření jakési temné hudební bajky nebo něčeho příliš sentimentálního. Hrát příliš na city a tlačit je dopředu, to ne. Myslím, že spolu s Davidem bychom to nedopustili. Tohle byl jeden z nejnáročnějších filmů, pro které jsem skládal hudbu. Protože je to dlouhá cesta. Cesta muže, milostného příběhu, příběhu století s válkou a společenskou změnou. A taky jeden z hlavních prvků. Smrt, smutek a ztráta lidí, které milujete. To je silný, opravdu silný příběh. Možná je to samota, plynutí času, sklíčenost času, ale víte, zřejmě takový život je, že blízcí lidé umřou a je to přirozená věc. Lidi nahrazují jiní lidé, ale jejich věci zůstávají s vámi. Čím jsem starší, tím je pro mě důležitější společnost, ve které se pohybuji. Tak by to mělo být. Myslím lidi, se kterými pracujete. A já jsem se natáčení s těmihle chlapíky skutečně užil. Finch a Eric to všechno vyformovali. Ke konci se film zabývá láskou a ztrátou a ukazuje vám, jestli vy sami se pohybujete směrem k naději nebo lítosti. Když Fitzgerald psal povídku Podivuhodný případ Benjamina Buttona, tematicky byl mnohem cyničtější. V posledních kapitolách knihy vykládal o ztracené a promarněné mladosti. Tento příběh je ale víc o tom, že když žijete život dobře, nezáleží na tom, jestli ho žijete normálně nebo pospátku. Je to o cestě životem samotným. Víte, je to o tom, co tenhle film lidem dá. Já si myslím, že konfrontuje s tím, jak byli zaslepeni jen jistými okamžiky svých životů a ignorovali ty ostatní. Každý totiž ví, že jednou přijde i jeho hodina. Jsme, anebo chceme být, tak zaneprázdnění, jen aby jsme nad tím nemuseli přemýšlet. Pro mě je to, jako byste chtěli lásku zakreslit do čtverečkovaného papíru, když je tak rozmanitá. A my ji tak sobecky ignorujeme. Miluju Romea a Julii i West Side Story, ale to přece nemůže být jediná ukázka druhu lásky na filmovém plátně. Nemůže to být jen o tom.